10 sekund! Jednička! 1-5, pyramida 1! 1-5, pyramida 1! Guru! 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 G1! G1! To je všechno? Aha, výborně. Budeme brzo doma. Engar. Dva napravo pomalý. 1, pyramida 1-5. 1, pyramida 1-5. Pyramida 1, G1. Subaru, pyramida 1. Filip to má na ruce. Hellfire, jak vyšitého. Peťo! Standardní situace, jeden na druhou, a je to tam, nečekané. Dobrý, v pořádku, 1-1, měníme strany. Zase ta stejná situace, ale zrcadlo mi otočená. Teď jsem zvědavý, jestli to Peťa ustojí po druhé. Standardní situace 1-2. Neskutečné, další bod. Tohle by mohlo stát Engard Krk. No je tam další bod. Takže 2-2. Měníme strany.
Šemek ukazuje, že je zasažen, ale nehraje to roli, protože za ním je spousta živých. Klidně vyhrát pretoriáni, to by bylo něco. Jedna, pyramida jedna, pět! Subaru, Subaru! G1, G1! Pyramida jedna, pět! Pyramida jedna, pět! G2, G2, pět! Pětka, pětka, pětka! Pětka, takže je to 3-3 a měníme zase stranu. Může se připravit Němčičky a X-Wingsky. Peťa to nenechal náhodě, vzal to do svých rukou a má radost nad tím, že porazil pretoriány, to je teda něco. Engard vede 4-3, ta radost je neskutečná a my jsme taky rádi, že to Peťovi zase vyšlo.